nemůžu, ale vřele vám to doporučuju, abyste se nezhlukovali, abyste se po sobě nevávěli, jak to máte ve zvyku, když se ožerete, aby pak nedošlo k tomu, že někdo z nás náhodou někdo něco chytne a budou pátat, kdo to tady roznáší. Takže to je moje doporučení. Pozor si daj!